jsem rád, že jste přijeli. Tady mám takový vrleček. A na ní je, protože to klepu to na třikrát, jo. Tady už je hotová. Tohle je úplně tupý. Tady je první klepání, který dělám šikmo, jo, takhle. Vodou. Jenom vodou, jo, to doložík to taky mi je vodou, ale víš co, ty ještě nesekli leto, ty jsou od loňska, od podzima ve stodole. No, já je mažu voleje, víš, na zimu. Ale tohle, když se koupí nový, no a kosa, tak se má na zimu hodit pod okap, viď? No, oni říkali píchnout do hnoje, jo, vidíš, ale to, to je kvůli tomu, že to toho, aby zeslábla. Aby zeslábla, jo, ale ono zase moc slabá kosa je pěkná věc, ale zase to taky není dobře, no, protože na silný kosy si můžeš dovolit širší klepání, jo. Jako širší klep, jo. Já ti to ukážu všecko. Hele, teď ji opucuju, jo. Počkej, ti podržím. Ne, dobrý. Tohle to je jenom takovej hadrák. Jenom takový hadrák, jo. Takže on to jenom prostě vyčistí. A navíc ještě si tady udělám otáčky, jo, takže aby se to nepálilo, jo. Teď to zase tak poopucujeme. Tak, ale naťuka. Tady mám kladívka, kterýma to jde, tady to moc nejde, je sice pěkný, ale i těma dvě to klepu, jo, takhle. Šikmo, jo, to klepu. Ten materiál mi lepší povoluje, jo, než kdybych se měl trefovat. Ještě se klidně třeba vrátím takhle. Jo. Teď nedělám ostří, jenom vytahuji materiál. Podívej se, jak je to znát. Tady jsem skončil. No to já vím, neboj. Jo. Prostě a tuhle tu vlnu si pak takhle, někde to třeba ještě bude lepší, jo, vidět. Já klepu jenom tady, jo, ne celou rukou nehejbu. Tohle je dost tvrdá. Rakušenka. Vidíš to, jo? Tady je to takovo 1,5 mm utaženější, vidíš to, jo? No vidím, no, to vidíš krásně, jo? Na tom sluníčku. Tak, máme první vytažení hotový, jo? Takhle tím dělátkem to takhle porovnám, to už jsem rovnal před chvilkou. Hele, a teď klepu takhle, jo. Teď už to mám vytažený, takže teď budu dělat ostří. A rovně. Klepu rovně, ale až se dostanu dál, no, tak ti to pak ukážu. A jo, klepu taky trošku šikmo, jo. Ne jo, tolik, ale taky, jo. Protože tady děláš velkou plochu toho materiálu. A tvrdou. A je to tvrdý. Tvrdý. Když to, když to kladívku dám šikmo, tak mi ten materiál lepší povoluje, protože neklepeš takovou plochu, jo. To vím, ta špička, vždycky těch 5 cm je vždycky nejhorší. To myslím, ale ta špička houtu je takový složitý tady, jo, ale když se dostanu kousek dál. A ono tak, když kouknem na tom sluníčku, jo, tak když se trefím, tak ono to je jako stmavné, jo. Teď musím jako rozmáznout ten kraj, no, jo? Vím, že jo, no, jako když ti noha sjede na chodníku z toho obrubníku, jo? Takhle prostě přes to rozmačka, ten materiál. A teď už je to slabší, teď už nemusím dávat takový rámy, jo? A už se to povoluje docela pěkně, jo? Tak, a když už jsem takhle daleko, tak ji otočím, protože už ji takhle udržím za tu špičku. A teď to beru takhle k sobě, jako, jo, zase jo, přeje ten, podívej se, a teď už ho tam zase malinko šikmo. Podívej se, jak se to vytahuje. Musíš
slabýma ranama, protože já mám problém, že když na ní bouchnu, tak se mi to trhá, víš? No, nesmí si to rozkrout, jo, protože, ale to ti ukážu, to pak obrousím, jo, to, co je rozklučený, obrousím a pak to ještě jako přejedu jednou, jo. Klepu takhle dvou prstama, vidíš to, jo, nepotřebuju do toho čísla. Jo, když takhle klepnu, tak ono se to jako stmavne. To tam je vidět. Tady ten konec bývá hodně tvrdý. Tady to bývá hodně zakalený. Že tady musíme trochu přitlačit, no. Tak. Teď to máme po druhý, už bychom měli kapku jako ostří. A teď udělám jednu věc, protože když to někde to rozklepu víc, jo, třeba tady tu špičku, jo, takže to bych pak ještě roztlouk víc a mohl by to praskat. Jo. Takže já to, co je hodně vytažený, tak to takhle strhnu pryč. Jo. Tady třeba, jo. To je odřep jako na noži, nabrousí se nůž a ono to má jehlu. Tak ta jehla se musí strhnout, aby to řezalo. No. Tak, opucujem to. Zase, aby tam nebyly ten toho brusu, tedy ten prach, jo, že to se zaklepe do toho a nedělá to tak dobře. Tak. A teď uděláme jednu věc, vyhodíme tohleto. Já jsem leta klepal jenom na plochy. A zavrch jsem tohleto a teď jsem to znova objevil, protože já si to na té ostrý babce přežehlím, že to je úplně rovný, jo, takže to klepu vlastně třikrát na to kosu. Jo. A v břevnici, když sekli na velký louce, tak když někde chytil šutr, tak si to šli překlepat na kole. Já jsem říkal, jak to mohli klepat na kole. No, protože klepali na tupý babce a ostrým kladívkem. Takže na koleji není problém. Není problém, jo? Takže teď to otočím, já budu klepat takhle, jako klepával tak. Já jsem nejtoval mevku posu na koleji. Takže teď to prostě jenom tak srovnám. Tohle už je taková jenom estetická záležitost. Nebo kosmetická záležitost. A zase jenom se svíst přes ten, jo, rozmáznout jenom ten krajíček, jo. A zase ho moc nerozklepat, ale že jo, protože bych si to asi rozstřepil. Tady se nám to kapičku lupé, ale to pak srovnáme. Tady máme takovou vlnku kapičku, tak to srovnáme a budeme dát jenom vlnku. A mám to tady hodně roztažený a ten materiál, jak je roztažený, tak se sem nemůže vejít a proto to udělá tuhle lupavku, jo. Ale to říkám, není tak zlý, jo. Teď je potřeba se trefit na místo, který to srovná, jo. Hele. Jo. Musíš ten, tady ho máš hodně natažený, ten materiál, proto se ti nemůže vejít a blní se. Já pak jednu kosu rozmlátím a ukážu vám to, jo. A tak natáhneš ten materiál tady, aby to prostě natáhl tady a on ti našponuje ten kraj, jo. Hele, teď bychom, asi to na tom bude vidět, když je to vytažený, tak normálně nechtem prohybám ten kraj. Vidíš to? Vidím, jo. On ten plech se stmavne, udělá to jinečí. Tady takhle, taková vlnka, když táhnu ten. Teď je to vidět, teď. Ještě to zkusím jinde. Jo, teď to bylo vidět tady, ale je potřeba mít na to světlo. Zkusím ještě jinde, tady je to vidět.
dobrý, jo. Hele, a ještě se stává to, že já dám nakrátu někomu kosu a ona je jako hodně vytažená, je tam ta jehla, jo. On to veme, začne sekat a na té jehle se mu chytá tráva, jo. Takhle sekne a kouká tady na mě vysí tráva, jo. Což je špatně, jo. Takže já si to sobě nedělám, protože vím, že to porkrát nabrousím a ono to začne sekat, jo. Ale ten začátek je takovej, takže lidem to prostě takhle kapku strhnu, aby jim to sekalo hned od začátku. A tady je to právě vytažený, pozvolna, není tady žádná hrana. A navíc tady je, jako u kombajnů, u kosy byly takový zářezy na těch žabkách. To by na obilí. Aby to nevyjíždělo ta tráva ven, jo. Takže to máš v podstatě tady udělaný taky, jo. Já to teď mám v pěkném světle, teď to vidím. Takže je to vytažený prostě a to pak...